Jo, ets de Pia. Són bo una mani. Ah, pizza! Esti! Pěkně, Vojta. Vojto! Vojto! Přešla, někdo vyšel branku ještě. A jo, OK, se jde hru. A jo, tak... Já to mám, že si stojí v jednom kuse. Jdem, pojďte. Hezké, hezké. Thank you.
taky. Pěkně. Hale,
Dominiku, dej to. Yeah.
Thank you.
tak vystupit na hranice, na výstupy, ale ty hranice, to jsou... Jo, když tam není ruka, tak je tam noha, jako. Bez brana, co vidíš, ale teď chodí. Jo, naši. Naši.